se zbalím, takže dneska jde velká kámoška se mnou a že teda zkusím přespat v těch horách, tak doufám, že tam nezmeznu. Po 11 hodin už jsem na cestě a konečně. Padá, že mě čekají ještě 3 hodiny, takže uvidíme, za jak dlouho tam dojdem. Každopádně je 15:26. Vzali a to je na super se tady takové místa, kde je to prostě připravený na grill. Má to prostě i vevnitř. Je přímo přede mnou, takže nějakých 20 minut a jsem nahoře. Trošku to začalo docela foukat, ale je to tu nádherný. Dobré ráno všem, já už jsem asi hodinku na cestě a můj původní plán byl, že to dneska vemu kolem těch jezer, co tady jsou. Jedno už jsem ale vynechala, protože bylo někde tamhle dole a mně se nelíbilo ze zhora, já jsem si řekla, že ho obejdu. A takže jsou tu ještě dvě. Původně jsem chtěla dojít k Zalpamze a pak jet domů, ale vzhledem tomu, že jsem tady v noci nezmrzla a bylo mi teplo, tak to vypadá, že tady možná zůstanu ještě jednu noc. Takže momentálně jdu a vůbec nevím kam, takže jsem na to zvědavá, jak to teda dopadne. Tak se zatím mějte, čauky! Vížička. Tak tam někde jsem dneska začínala. Další vrchol je za mnou. A já pokračuji na další. Je to nějaký 2,5 hodinky. Někam. Vůbec nevím kam. Ale prostě nádhera tady chodit. To je na Chrai Alp First. Je to tady naprosto úžasný. A úplně jsem se musím vrátit a postavím si tady stan, protože tady máte výhled na každou stranu. A je to prostě, já jsem se zamilovala, já vůbec nechci pryč, ale musím to tady obejít, každopádně tady nejsem na voze. Stejný směr jako Santis a je to vrcholek asi o nějakých 100-200 metrů jenom nižší než Santis, takže na Santis to bylo nějaký 2 3/4 hoďky, tohle by mělo být trošku blíž, tak uvidím, co jak dlouho tam dojdu. Thank you.
zvolit jinou cestu než tu pohodlnou. Chudáci boty. Nožičky, takže na to prdím, ale chtěla jsem vám ukázat výhled. Vyrážím na cestu, je to můj třetí den. Tady tu věc mám šejdrem a strašně mě to rozčilo, nevím, co s ním mám dělat, protože mi to nejde srovno. Každopádně, dneska teda už pojedu domů, ale teď mířím tady k tomu jezeru, co je kousek tady jenom. A pak mě čeká ještě přispál vrcholku dojít až k Zell am See a tam je moje konečná odtaď. Ještě nevím, jak pojedu domů, jestli budu stopovat, nebo budu odsouzená jít pěšky, nebo vlakem. No, uvidím. Tak zatím čauky. Abze. Už mi zbývá jenom pár metrů tady tím lesem. Budu tam a pak se uvidí, pak asi jestli si to pěšky dojdu do St. Gallen, asi možná jo. Právě jsem spadla jednou nohou do Alpenze, tohle, a mířím dom. Možná to uschne, než to asi. No, jen se koukni na mě, kdo má. Že mi domů chybí posledních 5 kráků. Bohužel pro mě poslední 2 hodiny jdu tady po tom asfaltu, což znamená, že moje nožičky začínají být trošku unavený, ale já to dám, já to dojdu. Takže s váma se zatím loučím a asi tohle je moje poslední video z téhle cesty. Vypadá to, že dojdu, nevím, jak na tom budou moje nohy, ale jsem živá a zdravá. A zatím čau! Thank you.